A ne, aby se zastavila. Tak nebo tak. Že se by nastoupíte, že my jsme blbí, že neodletíme, že by to poznal. Vy debilové, já jsem tam poznala té raketě. Čeho se bojíte? Smrti, ale vy už jste dávno mrtví. Ode mě, od malé holčičky, od té francouzky, která vám vždycky dala najevo, že vás vede a že se vás nebojí. A že na vás přišla i hned, tam na tom hotelu, na tu blondýnku a na toho holonaví, na koho ukázal Richard. To bylo všechno. A my vám sereme do huby. Že Richard chtěl vědět jenom, co budu dělat, až ho uslustím celé své dopravdické postavy muže, co budu dělat. Plakala jsem. Ano, plakala. A vy to neumíte. Neumíte dát pocitu pravdy mého manžela najevo, že byste někdy plakali. Jo, to neumíte. Umíte jen předvádět tady to jste předváděl na planetě Zem. A máma si tam dala, kvůli vám život. Jo, kvůli vám všem. A to vám nikdy neodpustějí. Protože když si vemu já život kvůli vám, tak už to musím přestat. Protože Gandhi si uvědomil, že to hodně nechal dlouho. Protože Gandhi věděl proč. Protože Gandhi je svědek, že jsem měla ozáření hlavy. A že já jsem doopravdická bohyně. On vždycky na to upozorňoval. Tam na vás hlad. Že nesmím nosit ani tašku. Že jsem bohyně. A že jsem Bůh. Ale ne chlap. A Gandhi věděl proč. Protože vy jste ze mě dělali chlapa. Proč? Když všechny vesmírčani věděli, že mám piču a prsa. A že já a ne vy. Oni se smáli doopravdy. Protože můj doopravdický táta tam restauraci přišel proto, abych se nebál. Aby mi dal najevo, že někoho mám. Že on na mě nezapomněl. Abych se nebála. Abych to vydržela. Že to trvat nebude dlouho. A on si pro mě dojde a už se o mě nebudou strachovat. Protože já jsem doma. Protože já jsem věděla, co udělám. Protože já jsem dostala takový dar dědění, že jsem měla i hned peníze. Ano, ta půl si myslela, že mi je dala ona. Proč? To bylo něco jiného. Protože já musím dostat to, co potřebuji. Ne, aby mě nějaká hovařská půda hovořila do mého života. Protože taková půda, jako je Sofie Lorenová, nebo Klaudie Kardinálová, nebo Brigitta Tardetová, a ta hlupačka Nastě, anebo ta hlupačka Nataša, na takových jsme nebyli.